V jednom z předchozích štítových videí jsme si ukazovali útoky na předsunutý terč. Někteří z vás nám v komentářích psali, že útočíme špatně a že jsme si správně tu ozbrojenou ruku měli štítem krýt. Nějak takto. V komentářích jsme se vám snažili odpovědět, ale nakonec jsme se rozhodli, že pro tuto problematiku natočíme celý jeden díl. Takže pojďme na to. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál s další šermířskou technikou. Tentokrát to budou opět meče a štíty a řekneme si něco o obraně předsunutého terče. Takže jednu z technik, které jsme si ukazovali nedávno, bylo o tom, že pokud na nás souper zaútočí v podstatě kamkoliv, tak my se můžeme krýt a v tu samou chvíli můžeme útočit na předsunutý soupeřův terč. To znamená ozbrojenou ruku, ať už sekem, bodem z jedné nebo druhé strany. Prostě můžeme zaútočit na ten předsunutý terč. V komentářích jste nám psali že Zdenál by správně měl útočit tak, aby si tu ozbrojenou ruku štítem bránil. To znamená, že by měl zaútočit tak, pomaličku zaútoč, aby si vlastním štítem schoval proti tomu mému přímému útoku tu ozbrojenou ruku. A tím pádem se vlastně dostává v úvozovkách do výhody, že já se musím krýt a nemám kam zaútočit. V, komente, v podstatě Takhle obecně to pravda je, ale není to, není to, celá pravda. V komentářích jsme se vám snažili vysvětlit, proč vlastně my tento typ krytu nepoužíváme, nebo tento preventivní kryt, proč ho nepoužíváme vlastně a priori, to znamená jako, jako proč ho nepoužíváme vlastně jakoby standardně, ale je to nějaká věc, ke který byste se měli pro, dopracovat až v momentě, kdy to je potřeba. A nevýhoda toho zakrytí té ozbrojené ruky je v tom, pojď se otočit, on to bude líp vidět, je o tom, že v momentě, kdy na mě soupeř zaútočí a vykryje si tu ten předsunutý terč, tak má odkryté ty sice hluboké, ale důležité terče. Hluboké ve smyslu takovém, že já na ně nemusím dosáhnout, musím si pro ně dojít, ale vlastně všechny ty důležité, důležité hluboké terče jsou v tuhle chvíli odkryté. Jakým způsobem teda my bychom měli přechytračit toho člověka, který si brání tu ozbrojenou ruku. Pomaličku, soupeř na nás útočí, my provádíme kryt a vlastním štítem zaútočíme na ten soupeřův štít a pokračujeme v tlaku. V tomto případě tlačím do strany. Tím pádem dojde k tomu, že takzvaně zavřu ten soupeřův štít a tím pádem se dostávám právě do těch hlubokých terčů a dostávám se tam tak, že pro soupeře už je to v podstatě nekrytelné. Ne, že by to nešlo, ale je to extrémně, extrémně složité. Takže ještě jednou pomaličku, soupeř na mě útočí, kryt bráním ten, soupeř ten soupeřův předsunutý štít a pokračuju v podstatě libovolným útokem do těch hlubokých terčů. Jenom pro zajímavost, když si teď nevykreješ tu ruku, ale necháš si ten štít u sebe, tak vlastně tady já pořád můžu šahnout na tu ruku. Pořád s tou ruku můžu pracovat, ale Soupeř tady pořád ještě má ten štít, kterým právě může bránit ty důležité hluboké terče. V momentě, kdy ho ale automaticky začne předsouvat ten štít na tu ozbrojenou ruku, tak tam dochází potom právě k tomuhle tomu ne problému, ale k možnosti takového překonání té ozbrojené ruky. Ty hlavní směry toho odklonu jsou dva. Ukážeme si je. Z téhle strany asi lepší. Znamená, soupeř na mě útočí, kryt a ten první způsob je, že tlačím do strany. To znamená, přikládám štít ze strany a tlačím do svého, do svého, leva a zároveň vykračuji vpravo. To znamená, dostám se do této polohy, kdy mám útok na toho soupeře a vlastně obcházím ho jakoby o čtvrtkruh. Jo, jestli budeme útočit s hora sekem, nebo se sem dostávat nějakým bodem, to už je. To už je na nás. Ten druhý způsob, který Uh, osobně já preferuju, protože jsem velký a těžký, je, že nechodím do strany, ale snažím se soupeři stlačit dolů. To znamená, vykryju a ten tlak je směřován šikmo doleva dolů. To znamená, přicházím k tomu soupeři víceméně ze zhora, teda ze zhora, ze předu a ten útok je vedený zhora do těch odkrytých terčů a přes ten překlopený štít držím soupeřů štít a soupeřovou zbraň dole. Samozřejmě blokace té soupeřovy zbraně je relativně malá. To znamená, on mě tady možná může někde řezat po noze, ale rozhodně se nedostane k nějakému nápřahu a nedostane se k žádnému jakoby smysluplnému velkému útoku, zatímco já tady mám plnou, plnou jakoby devastační sílu. Tak, sjedeme si to teď jenom ve středním tempu, jednu a druhou verzi. Pojď. Takže ta jedna verze je zde, do strany, a ta druhá verze je z vrchu, zde. Tak, poprosím Zdenála, vem si, vem si masku. Ukážeme si to ještě rychle a já zase využiju, využiju týhle pauzy. Jestli se nás budete chtít na něco zeptat, tak dole pod videem. Pokud nás budete chtít podpořit, tak like nebo odběr po případě na hiro hiro. A ještě máme jeden, jednu myšlenku. Pokud máte nějakou techniku, kterou byste chtěli vidět a ještě jste ji tady neviděli, tak neváhejte si o ní napsat dole pod videem. Třeba bude tak zajímavá, že ji použijeme. Tak, ještě jednou to celé e, e, v rychlosti a v tuhle chvíli odtlačuju do strany. Takže zde, ještě to ukážeme jednou, já bodnu do toho, do toho trupu. Zde ten terč v ideálním případě Podpaží, po případě jakýkoliv měkej, měkej terč, ideálně tak, aby jsme minuli nějaký hlavní ochranný odění, který na sobě ten soupeř pravděpodobně bude mít. A ten druhý způsob, kdy to stlačím dolu. Zde. Po případě znovu s bodem. Zde. Takže toliko, jakým způsobem překonávat soupeře, který podporuje svou ozbrojenou ruku štítem. Takže Borek a Zdenál, díky a čau.